nesnáším tyhle ty podělaný rána. To musela být zase. No a co, když jsem to do sebe zase naflákal. Ježiši, co to je? Mimino se svatozáří? To snad není možný. Počka, to mimino hoří. Ježiši, a jak? Podívejte na to. Co čumíš, mrně? Jsi v životě neviděl chlapa po flámu, nebo co? Se aspoň usměj, ne, když na mě koukáš. Říkám ti, se aspoň usměj, jak dostaneš pecku, ne? No, vidíš, že to jde. Ježiši, taková, je, takový šajnunk, au. Co to je? Aha, teď asi mám přečíst tohle. Přes kopce nás častokrát Armitabís chodí srát. A tady už je velící středisko Armitabís. Ale kde jsou Armitabís? No kde jsou Armitabís? Tady jsou Armitabís. Pa. A už je to tady tuli, metodicky podle písemných příprav, správně. Ano, a kolujeme, to jsou hodní Armitabís. Armitabís mají dneska v plánu zaměstnání hraní si s Nunu. Armitabís mají rádi svého Nunu. Nunu má světla, Nunu má velká kolečka. Nunu je kamarád Armitabís. Tuli. Co to je? Armitabís našli na louce hračku. Hračka je žlutá. Armitabís se radují. Armitabís zjistili, že žlutá hračka je vytyčka na nervové paralytické látky. Armitabís. Armitabís dneska vyrazili ven. Co to je? Armitabís našli žlutou kytičku. Hodná kytička. Ale ne, jeden z Armitabís kytičku zašlápl. Hajzlík Armitabís, hajzlík.